Tak, já vás zdržím opravdu jenom na chviličku. Chtěl jsem uh, uh, vám ještě ukázat pár fotografií z Ukrajiny a říct vám k tomu jenom pár slov, protože konečně se mi podařilo. Víte, jak já sloužím nezadaným, dělám s nima ty výjezdy uh, nebo ty pobyty víkendové, jednodenní akce a před třemi lety vznikla taková touha vzít je někam na misijní výjezd tak se podařilo zajistit, že pojedeme na Ukrajinu. 17. až 20. listopadu tři auta pojedou tady z Čech, nabereme ještě hrádek, CB hrádek a pojedeme do podkarpatské Ukrajiny, kde budeme, navštívíme sbor, který se tam velkou měrou stará o vdovy a syrotky, distribuje jim potravinovou pomoc, snaží se jim pomoct s jejich bydlením, štípou dřevo, nosí jim vodu a zabezpečení, protože tam je hodně rodin a žen, které jsou bez manželů, bez mužů. Buď to ty muži zemřeli nebo je opustili a ta církev se tam o ně stará. Takže je to misijní výjezd, který je ve spolupráci s církví Bratrskou Hrádek. Jestli znáte Pavla Turoně, někoho, někdo, tak, tak to je on. A v tyhle ty tři nebo čtyři dny, co jsem vám jmenoval, tam pojedeme. Tak a co je vidět na Ukrajině, je třeba tohle. To je něco, co v Čechách ještě nemáme. Respektive zažili jsme to tady jednu chvíli, to si pamatuju, týden, kdy začal covid, tak se nedala sehnat mouka, cukr, ani děstoviny, a ty regály skutečně kde to bylo, bylo prázdné. Ale tohle tady u nás nezažíváme. Tam u nich jo, že jsou prázdné regály a není vlastně ani co koupit, jo? Já to nemůžu posouvat, Petře, musíš ty. <laughs> Teď tam bude pár fotografií, vlastně v jakém stavu tam ti lidé žijí a v jakých podmínkách tam žijí. Já jsem byl na Ukrajině kousek od Mokačeva před třemi lety a skutečně jsem tam viděl lidi v hrozných podmínkách prostě splácaný bydlení, cihly na sebe nějak, vlnitej plech, podlaha, jenom udusaná hlína, všichni tam chodí bosí, nedostanete se k tomu jejich baráku jinak, než snad tankem, prostě nebo nějakém, protože tam neexistuje spevněná cesta, všude samý kaluže, nepořádek, bez přístupu, vůbec vlastně jsou strašně rádi, že tam někde mají nějaký zdroj pitné vody, natož nějakého, nějakého jídla. Byli jsme tam navštívit pastorskou rodinu, která tam zakládá zbor mezi Rómy a ti dva mančelé v důchodu mi říkali, že na naše peníze, když se to přepočítá, přijímají státní důchod 6 tisíc korun. To bylo v roce 2019. Po večerech jsem tam schválně chodil po městě, sledoval jsem benzínové pumpy, obchody, zhruba abych věděl, jaký jsou tam ceny, v té době tam byl benzín asi o 5 korun levnější než u nás pouze a ceny v obchodech byly stejné, srovnatelné jako u nás. To znamená dva důchodci, 6 tisíc na měsíc, ceny víceméně podobné jako v České republice. A on říkal, my nejsme schopni z toho vyžít, jako fungovat. Kdyby jsme neměli své hospodářství v centru Mokačeva, já jsem byl 10 minut pěšky od hlavního náměstí Mokačeva, tak ty lidé tam mají 10 minut od centra hospodářství, aby se uživili v důchodu protože jejich důchod na naše je 6 000 korun. Tahle paní na tom bude určitě mnohem, mnohem hůř. Tak, další fotku můžeme. To je další vdova, které tam oni slouží a kterou navštěvují a kterým teda distribují tu potravinovou pomoc. Můžeme dál. Netýká se to teda jenom takových starších vdov, ale vidíte, že se to týká i dětí, které tam taky takhle zůstávají další jako z našeho pohledu, jako bych řekl, naprosto předpotopní podmínky tam teda ty lidé mají. Jo, znovu děti v takovém stavu tam teda pobíhají. Co dělá CB Hrádek a v čem jim teda pomůžeme, je, že sbíráme teď v tuhle chvíli finanční pomoc do konce října na to, aby jsme ty peníze vzali na Ukrajinu. Na Ukrajině tam nakoupíme o něco lepší, za lepší cenu prostě potraviny a ty se tam budou distribuovat a budeme právě chodit a navštěvovat ty rodiny, přineseme jim potraviny a budeme se jich ptát, můžeme vám ještě s něčím pomoct a budeme se snažit jim tam pomoct právě teď před tou zimou, nějak zalepit v okna, zazimovat domy, jejich nějak nanosit dříví, naštípat, prostě nějak je zajistit trošku líp na tu zimu. Takže znovu nějaká fotografie, jak vypadá a v jaké množství ta potravinová pomoc. Tady už je bratr Pavel, to je ten usměvavý pán v červené bundě, který tam jezdí pravidelně s tím sborem, je v pravidelném kontaktu a vlastně jak tu pomoc nakoupí, přerozdělí, tak ji pak takhle rozváží po těch vesnicích a po těch rodinách. To je znovu on, to je v nějakém meziskladu, který tam mají někde u toho sboru. A takhle to pak nějakým způsobem vypadá a distribuje se to po těch, po těch rodinách. A naprosto prostě základní potraviny, které my tady běžně máme k dostání a a, a máme jich v rodinách zatím dostatek. A vidíte, že mnohokrát jediný zdroj pitné vody je tam nějaká jejich vykopaná studně a tu vodu dobývají takovýmhle způsobem jako naše bych řekl, babičky, prababičky ještě byly zvyklé. Žádný kohoutek, žádný vodovod, nic. A zase nějaký způsob, jak se ta, finanční, ta, ta potravinová pomoc rozváží po těch rodinách, po těch místech. Taky vidíte, jaký tam mají obydlí, že to nemusí být jenom cihel, ale že jsou to i takovýhle naprosto základní dřevěný boudy. Tak a tohle už je nějaká akce ve sboru, kde se snaží podpořit i ty i ty děti tam, a předtuším, že tohle je poslední fotka z těch fotek. Ještě jsou tam tři. Tak, můžeme ještě prolítnout ty tři poslední fotografie. Tak, tohle tam budeme dělat, jo? Ty tři dny, takhle. Takže scháníme na misijní výjezd nějaké trošku fyzicky zdatnější lidi, jo? Tohle nevím, jestli tam budeme dělat, ale je to takové, že máme být připraveni na práci všeho druhu. Tak a tohle to je QR kód, protože jsme se rozhodli mezi nezadanými uh, vyhlásit sbírku a uh, poprosili jsme je, aby požádali i svoje sbory, aby jsme se sbírali nějakou finanční, uh, finanční hotovost, nějaké prostředky právě na to, aby jsme je mohli předat Pavlovi, který tam na Ukrajině zajistí dostatek potravin, které se tam za ty finance nakoupí, aby ty tři dny, co tam pak budeme, jsme měli tam co rozdělovat, co, co, předávat lidem, kteří tam žijí právě v takových podmínkách. Tahle sbírka je otevřená do 30. nebo 31. říjen má 31. dní, že jo? Do 31. října, takže máte možnost ještě nějaké dva a půl týdne si to rozmyslet, popřemýšlet, přispět nějakým způsobem právě na, na tuhle tu potřebu. A aby nezůstalo jenom u toho, vyžádal jsem si na lidech, kteří se mnou spolupracují, že nabídnu dvě sadadla v autě lidem z CB Kladno. Takže dva z vás, kteří byste chtěli jet se mnou, tak vám držím místo v autě. Kdybyste chtěli to vidět na vlastní kůži, kdybyste tam chtěli na vlastní svaly pomoct, a nějakým způsobem a přinést tam nějakou naději a, a pomoc, evangelium, jakýmkoliv způsobem. Říkal mi Pavel, že během těch třech, čtyřech dnů je tam skutečně prostor k jakékoliv službě. Říkal mi, jestli někdo bude mít chuť tam dělat nějaký dětský odpoledne pro děti, říkal, svoláme 20-30 dětí z těchto rodin a tak se to tam hned udělá. Takže je možné skutečně tam jít i s, s tímhletím, jo, pojedu tam třeba něco takového udělat, nebo pokud vám nejde nic jiného než štípání dříví, berem to, budete tam celý tři dny štípat dříví, protože je to potřeba, je to potřeba, ty rodiny tam žijí v daleko, v daleko horších podmínkách, než my tady v Čechách. Takže vás chci prosit o finanční podporu, o modlitby, případně o vaší osobní účast. Pokud byste chtěli být jeden ze dvou účastníků z našeho sboru ještě, tak se mnou přijďte a můžeme se nějakým způsobem domluvit. Vyrážíme 17. ve čtvrtek ve 12 hodin z Hrádku ze Sleska a budeme se vracet v neděli asi kolem 8. .00, 9. hodin večerní taktéž tam do Hrádku. Takový je zhruba nějaký teda, přehled to toho našeho misijního výjezdu.